Čau, teď tady je Michal, vítám vás u tohoto mého prvního tutoriálu a ten tutoriál, jak jste slyšíte, možná poznali z názvu, tak bude o tom, jak založit server na verzi 1.9 z Pigot server a ukážu vám to teda, jako se mě v komentářích už hodně často objevovali komentáře, jak to máte dělat a že se vám to nedaří připojit nebo vašemu kamarádovi, tak já vám to teďka zkusím ukázat, jak to mám nastavený já a jak to mě asi Zekirovi funguje, tak jo, čili můžeme jít asi na to, často nemusím říkat, že ten tady dole vidíte, tak jo, čili tady mám připravené dvě stránky, první je na Hamači a druhý na ten samotný Spigot a obojí vám ukážu, takže tady na oba dva odkazy tady ty budete mít v popisku videa, čili se vám stačí podívat a tady si stáhnete Hamači, nainstalujete, je to úplně klasický, jako to znáte u většiny, potom když to budete mít stažený, tak tam budete mít tady ty dva odkazy, tady to, co jste si stáhli a tady to je potom po té instalaci, čili to si otevřete. Tak jo. Počkáme, až se vám to spustí, než se to spustí. No, spustíš se? Či co? Mohla by se spustit, co? A tady. Tak jo, bude to chtít po vás přihlášení na těch stránky, takže tam se přihlásíte, je to úplně zdarma, že nemusíte za to nic platit. Tak jo, a potom, když se tady potom cvaknete na Power On, tady na to tlačítko, ono se vám přihlásí, to necháte. A tady to si už můžu zavřít. Tady toho si nevšímejte. A potom si, když to máte poprvé, tak se tady vlastně, to budete mít úplně prázdný, tady žádný sítě mít nebude, takže tady kliknete na network a create new network a tady se zadáte jméno, je úplně jaký jedno jaký jméno, takže já se třeba zadám server síť a heslo, pokud chcete, doporučuju si ho dát, aby se vám tam nikdo nepřipojil, koho nechcete, takže já si dám třeba heslo server. Server, tady ten opíšete. Great. Tak a tady vidíte, že se nám vytvořila ta nová síť, s názvem server síť a jo. Takže tohle bychom měli a teďka si jdeme, že jakoby Hamač už máme stažené, že to můžeme zavřít a tady si stáhnete Spigot na 1.9. nebo 1.9.2, to je jedno, ale s 1.9 se serverem se nepřipojíte přes verzi 1.9.2, protože ty dvě verze spolu nesouhlasí, tak jo. Teďka přemýšlím, jak se do toho dostat. Create server. Ne, to ne. Download, jasně, že počkáte, až se na to stáhne, víte, že to má necelých 20 MB, je to docela rychle stažený. Si to můžu zmenšit a tady na kdekoliv, kde chcete, já si dám třeba na plochu, si vytvoříte novou složku a tu si pojmenujete jak chcete a tam bude ten váš server, třeba server si ji pojmenujete a otevřete si ji. To vypadá, uložit. Posunout. Přetáhnete tam ten Spigot na ty sošky. Smažete tohle. A přejmenujete to na Spigot, takto server. Potom si čekejte, no ne, tady. Potom si najdete na stránku bookit.org, taky budete mít v popisku videa a tam. Ne, počkejte, já Bookit zatím napíšu. Šmara, tohle jsem nechtěl, to není tak Google, pojď. Si napíšu Bookit. A tady to jsem chtěl, tuhle stránku, tohle ve v popisku dá tenhle odkaz. A tady záleží, co máte za operační systém, já mám
Windows, takže si tady skopíruju tohle, tenhle kód celý, dám kopírovat, tak tohle můžu zavřít a zde dáme nový textový dokument a dáme Ctrl V a uloží se nám tenhle ten text, ale pokud má váš kamarád nebo vy máte vares, tak tady to true musíte přepsat na false, že jinak by se vám nepřipojil. Že když je tam tu, tak je to jenom pouze pro originální Minecraft. Ale jsem to udělal blbě, či ne takhle, ale uložit jako... Ano, tady do toho dáte všechny soubory a přejmenujete to na run.bat. Takto. Víš, jsem mám pocit, že je run. Takto to je. Run.bat. To můžete zavřít. Tohle smazat. Počkat, teď se nejsem jistý. Ještě to nemažte. Jasně, tady nemůže být bookit.jar, ale... Že tam to bylo z bookit serveru a musíte tam napsat spigot.jar. Musíte jako upsat tady název tohohle toho. Ale ne spigot.jar, ale spigot server. Tečka já a musíte takový obsat přesný název, jak máte pojmenovaný tohle, takže teď teprve dát, takže tady ten můžu smazat, protože ten je špatně, to by se vám nenačetlo. Tady můžu dát uložit jako, to už znáte. Run.bat uložit. Teď ho teprve můžu smazat. A dvakrát klikneme na run.bat. Až můžu zavřít. A počkáme, až sám vygeneruje server, už se spouští. Ano, teďka musíte, tady to je jasný, toho se nebojte, to je pochopitelný, že vám to najde, protože tady musíte Eula otevřít a přepsat tady to zase na true. Jak by vám ten server se nespustil ani. Je to nově od 1.8, tady ten soubor. Je to rozkliknete znovu, až to bude tady přepsaný, ale už by se vám to mělo spustit. Vidíte, už se nám to načítá, všechno, tady se nám vytváří spousta věcí. A tady už se nám přímo tady to prepoling spawn area znamená, že už se přímo generuje ten svět toho serveru. Ukážu, že máme zase nějaký dlouhý sít. A i to je za necelých 18 vteřin, to máme hotový. Takže napíšeme stop. A jdeme ten samotný server nastavit, takže tažeme tady to server, nebo server properties, to je jedno. A jdeme, takže generátor settings nechte prázdný, stejně jako tady to OP permission level, tady hello nether, to znamená, že chcete, abyste v tom světě měli nether. Nether dimenzi, takže to asi necháte na true. Level name word, to je jak budou pojmenovaný tyhle ty složky, ale jakmile tady to přejmenujete, tak tady ty složky 3 musíte odstranit a on se vám vlastně jako vygeneruje nový svět. A nebo když třeba chcete na ten server uložit už nějakou mapu a ta mapa se jmenuje třeba můj svět, tak tady musíte napsat můj svět a přesně, velký malý písmeno a přesně to obsat. Enable query, to je něco jako griefing, takže to asi necháte na false. Létání, tak to asi taky, jestli to bude survival, jestli to bude creative, tak to tak napíšete true. Achievementy, jestli chcete, aby se zobrazovaly. Port, to necháte asi. Tady to je velikost světa, že vidíte, to je nějaký, tady to je 29 milionů bloků. Nebo type default, nebo superflat, nebo large biomes, nebo jak ještě. Amplified a pak ještě nějaký, myslím. Tom aircon, to nevím přesně co je, tady seed, jaký chcete toho světa, pokud chcete nějaký náhodný, tak necháte prázdný. Force game mode, a jestli chcete, ale jste pokaždé začínali se stejným game modem, čili když se jednou odpojíte v game mode 1, a budete nestaní tady dole game mode 0, tak se zase po další připojíte z game mode 0. Takže to je na vás, jak to budete chtít. Server IP, to tady budeme mít ještě tu hamači, protože jsem si ji tady nechal, a tady dáte copy IPv4, protože to je jakoby tady ta první. Ta IPv6 je tady ta druhá, to vás nezajímá. Dáte copy IPv4.
Jej. A tady dáte CTRL-V a víte, skopíroval se, je to přesně ta stejná. A já koukám, že to napsal do blbýho řádku. Samozřejmě sem to napíšete. Mě zajímalo, by vypadalo světa i s tím seedem. Takže to nevím přesně, co znamená, že to nechte, to je něco s tím serverem, připojení. Maximální výška, do jaký chcete stavět, stejně to nejde bez nějakých módů víc než do 256, to spíš, když byste chtěli míň. Tady. Spawn NPC, co je to znamená vesnice, jestli chcete, aby se spawnovali. Whitelist, čili to by znamenalo, že se vám připojí jenom hráči s určitým nickem, který do toho whitelistu napíšete. Většinou asi budete mít false. Zvířata, jestli chcete, aby se objevovali hardcore. Tady to popravdě nevím, co je, takže to nechte. Resource pack, jestli chcete nějaký základní. A tady ještě musíte přepsat tady ten online mod. Taky na false, to je zase pro ten 2DS, aby se tam mohli připojit. Tady je to samý resource pack. PvPčko, jestli chcete, abyste se mohli mlátit. Difficulty, 0 je peaceful, 1 easy, 2 normal a 3 hard, takže se napíšu zatím 0. Command bloky, jestli chcete, aby tam byly. To je většinou u těch map, když nějakou hrajete, třeba párku, tak většinou doporučuji napsat true, ono to ničemu neoblíží. Game mode, 0 survival, 1 creative, 2 adventure, klasika. Tady to doporučuji nechat na 0, sice přesně nevím, co to je, ale doporučuji to prostě nechat na 0. Tady maximální počet hráčů, kolik chcete, aby tam mohlo hrát. Tady spawnování příše, to stejně, když máte difficulty 0, tak nic, ale když byste to potom změnili, tak byste museli změnit i tady to. Takže doporučuji nechat na true. Generate structures, to jsou vesnice, pevnosti a takový. BF distance, kolik bude ten server načítat čanku, a že tady musíte vědět, jak máte silný počítač. A nakolik většinou máte rozjetý Minecraft, když tam máte Minecraft na 8 čanku, tak klidně nechte tady 10, ale musíte počítat s tím, že když budete každý z vás do jiným směrem, takže se to vlastně to bude násobit. Takže vlastně, když tam budete hrát dva, každý bude jedním směrem, tak vlastně jako bude načítat 20 čanku, a že si musíte uvědomit, jestli váš počítač utáhne 20 čanku. Minimální číslo tady proto je 2. A tady, jak chcete, aby se ten váš server jmenoval, čili si ho tady pojmenuju třeba můj server, jasně, ale nesmí tam být tady ty krožky, čárky, takhle, tak se bude jmenovat můj server. Takže můžu dát uložit. Znovu to spustit ten svět. A potom, až budete chtít, aby se tam někdo připojil, tak proto musíte mít oba dva hamači plus vy, co budete mít ten server, tak to musíte mít spuštěný a musíte mu potom říct ty přihlašovací údaje tady do ty sítě nějaký. Je jedno, jestli chcete budete mít víc, ale prostě musíte být mít oba dva tady zapnutou tu hamači. Vidíte, jak se na to načetl po 4 vteřinách, on vždycky, když takový, už to potom bude to načtený ten svět nebo vygenerovaný, tak už to bude načítat celkem rychle. A tady prostě a potom musíte říct přihlašovací údaje do té sítě, čili název a to heslo, čili tady v tom případě to bylo server síť a heslo server. A on se sem potom připojí. A se bude připojí, tak dá jenom tady join a tady to vyplní. Tak a ještě tady máme jednu šikovnou aplikaci, že mi to ukáže ten svět, jak vypadá, že se můžeme podívat, co se pod tímhle seedem vygeneroval za svět. Jestli chcete odkaz na stažení, budete mít zase v popisku. Nebo to můžete nedívkat ten cít ručně, nebo to můžete tady přes tu složku. Ne, tak. Server a vždycky otevřete jenom tady ten Word. To prostě nevšímejte. Vidíte, a spawn by měl být na ostrově, poblíž lesa, všude v okolí moře, tady nějaká savana. Tohle jsou ty pouštní chrámy, vesnice, a já koukám dokonce i Megataiga, Birch Forest, tady je, koukáme se biom dole, tady nějaký zimní biom to bílý. Tady je Stronghold, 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 to jde na devítkých je až 128. Co to ještě je, tady třeba Mushroom Island, ale to už je hodně daleko. A jako to zobrazí souřadice toho spawnu. Tady vidíte 84 a 116. První je X, druhý Z, stejně jako tady ty nahoře. Tady to je X, Z. To je třeba tady to, Birch Forest, tam, to jsou myslím ty vysoké břízy, ne? No to je to, čili se zase můžeme jí připojit, takže... A jestli spustíte teďka Minecraft...
Jako já mám vlastně na tomhle tom verzi 1.9, myslím. Já jsem stahoval ten spigot. Vlastně 1.9, či musíme tady downgrade note na 1.9, define, save, play. Tak počkáme, až se nám spustí Minecraft. A měli bychom se tady spawnout na ostrově poblíž lesa. OK. Tak schválně, jestli se to povede. Jestli ta aplikace kecala nebo ne. Ale pochybuju. Tak pojď. Spust se. Vždycky jak dlouho trvá, než se spustí. A je hrozný. A už? Jasně, ještě na jednu věc jsem zapomněl. Od jedna... od nějakého prostě... verze Windowsu musíte vždycky, abyste si nějaké mohli zahrát. A jestli vám vůbec ten server načet, vypnout bránu Firewall, teď jsem vám ukázal, jak se do ní dostat. A musíte ji mít po celou dobu vypnutou. Ale zajímavé mě, proč se tady to nenačítá. Popravdě. A všechno mám. No hej, mám tam tu IP. Jasně, já už vím proč. Přijde tu IP adresu, já to mám vlastně jinou, protože já ty servery mám potom na tabletu, že to je 25, 265, to je ten port, proto jsem říkal, že radši necháte. Vidíte, už to máte. Můj server, takhle přesně tam budete mi napsané, cokoliv se napíšete. Samozřejmě přes ty kódy různý, jsou tam tady takové barvy a to. Defaultně je takhle šedá. A to už je, to už si s tím můžete vyhrát, jak chcete. A kde jsme? Na ostrově, sugarcane, moře. Tady někde by měl být nahoře ten les. No, sice skin, ale to je jedno. Les? Aha. Možná ta aplikace trošku kecá, ale aspoň se trefila s tím, že jsme na ostrově. Ale zajímalo by někde je ten les. Víš, tak máte aspoň takový trošku survival island, zrovna tady pod tím sídem. Jestli chcete, tak si pauzněte video a tady si můžete obsat. Víte, Goro se zrovna připojil. Je tu aspoň něco zajímavého v tom leži třeba. Vypadá to, že ani ne. Vše tady se podíváme. No. Když je ta aplikace asi trošku kecala. No ještě já se asi můžu odpojit, protože... Ne, tady to můžu smazat, to je jedno. No jest, a potom až to budete chtít vypnout, tak prostě jenom napíšete. Stop. Ačkněte Enter. Čekáte, až vám to napíše, pokračujte stisknutím vybovolné klávesy, jak něco stisknete, třeba zase Enter. A vypne se vám to, že máte server, to je všechno tam je důležitý, takže tam nechte. Tady jsou potom ty zápisy z toho serveru z té konzole. Myslím, že je takový těžný už ukazovat. No, tak já mám to všechno vypsané takhle v textovém dokumentu. Goro se připojil, Goro se odpojil. Kajně zajímalo, proč to tam bylo jiný ten spawn, ale to je jedno. To zase takhle vypnete hamači. Zapnete si firewall. Tak jo. Nic, a to by to pro tenhle ten tutoriál bylo všechno. Já doufám, že vás moc nenutil. Že si třeba, že vám to už teďka bude fungovat, že víte jak na to. A já s vámi teda pro dnešek koučím a zase někdy u dalšího tutoriálu. Ahoj.